Čus lidi, vítám vás po delší době u nového videa z Minecraftu. Dneska si ukážeme modifikaci, která se jmenuje Morph. Myslím, že se tak jmenuje, nebo já tomu tak říkám. Jmenuje se to tak, možná to má další název, ale prostě zkrásím, nebo normálně Morph. Jde o to, že takhle vypadáme normálně. A tato modifikace nám umožní se změnit v cokoliv zabijeme, jo? A jak už můžete vidět, tady je malinký buzero slis a teď do mě vletěl. Není teplej, ale já jsem ho prostě vstřebal něco jako v Infamous, ale to asi neznáte, to je jedno. Tak, teďkon vlastně jsem ho vstřebal, přepnem si na pohled, ať to vidíte. A díky tomu se do něj můžu přeměnit tím, že takhle kliknu. Tak, transformace a už jsem slis. Jo? Takže jsem slis prostě. Zabijeme si ovcu. A já na ní nevidím, kurva. Zabil jsem ji, asi jo. Asi jo. Tak teď se změníme v ovcu. Nejsem váš táta, běžte někam. Změníme se v ovcu. A jsme ovca. Jsme ovca. Doletíme si pro praso. Tady. Přepneme si, jak vidíme. Zabijeme praso. Víte co, zabijeme jich víc najednou, ať pak si to můžeme ukázat. Ovcu máme, prase máme. Já se transformu teda do svý normální tý podoby, ať jsem normálně to, ať nejsem na zemi, jak kde byl. Ať uhni slize, vole, ze strany, budu leopardí kůnu, vole. Tak. A ještě jsem tady někde viděl krávu. Byla to tady kráva? Dámy a pánové, tady je kráva. Letíme si pro jednu obří krávu. Šup. Spadni na ní. Allah akbar. Mám tě, vole. Tak. Teď. Aby to bylo trošku víc, tohle hodně do prdelky. Takhle. A vezmeme si vajca. Tady mám další modifikace. Někdy příště. Fuck. Tak. Tak, to se vám nechtěl ukázat. To bude někdy příště. Tak, slizovna máme teda, krávomůrku si ukážeme, krávu máme, ovci máme, chobotnicu, jestli půjde, nepamatuju si, vlka a ocelota toho nezabijem, ten utíká, ale zkusit to můžem. A koně máme, vesničana a tady ty zkusíme syčáka, neboli creeper. Kostiu a ještě stáváme paučka. Takže tyhle zkusíme a podle času ještě zkusíme ostatní. Takže krávomůrka, boom. Zabiju tě. Chobotnicu, boom. Máme ji. Vlka, boom. Zkusíme takhle všecky. Kur, pucem ty zprdku. A kam zdráš, co jsem ti udělal? Heisleider. Víte, prostě to tam. Jo. Ty svině. Počkej. Ty si myslíš, že můžeš utíkat mě. Ty svině. Fuck you, nasar si, běž do prdele. A teď už neběháš? Ty utíkáš jenom přede mnou? Ty heisle, tak ty utíkáš přede mnou? Tak to ne. Teď tě vypnu. No, spadnul jsem jich 10 a jedno se nezabijem, vole. Víte co? Nasral mě. Nasral mě, proto si na něho beru luku, ale do prdele, kde je luku, ale? To není luk? Mám teda vypnul, když tady nemám luk. Mám chtěl se jenom šipem, bastarda jednoho. Tady budu za hodinu hledat luk. A on tady je luk, že já jsem jenom slepý asi, nebo ne? Gravity gun, to za příště. Já jsem asi slepý. Tak bude tady, že jo? Ne? Niny, luky, dneš? A jak to nehrajou, tak tu vůbec nevím, kde to je. Takže pro tentokrát, šéfe. Kde se šule? Pro tentokrát. Yes! Možná jste utekli, ale tady ten neutek. Teď si podáme vesničánka. Tak. Sičáka, kostiu, paučka. Bum. Barabababababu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 b. Nezdrvej paučku, nezdrvej, tak.
tohle hážeme do prdelky zase. Tak a vyzkoušíme si přeměny. Pak budeme pokračovat dalších časově. Tak, podíváme se na prase. Meď chováme. Prosu, bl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 
Tak. Máme i nožku krásnou. Tak. Další. Slepka. Slípka. Ta je malinká, ještě pomalejší. Si cupitá. Pak máme koníka. Tak, teď se nám transformuje do koně. Myslím, že Včkem vidíte hezky cupitá. Lítající kůň Pegas. Tak. Pak je tu kráva, obič. Jasný, pak krávomůrka. Pak si připravíme chobotnicu. Jo. A i přede mnou utíká, že jsem zvíře. Ale jo, a to je ono. Já jsem myslel, že chobotnice nebude. Ona jde, ale... Ona, já nevím jestli... Oh shit. Jestli je chobotnice raketoplán. Ne, není chobotnice raketoplán. Ale ona je asi slepá, protože... Jak můžete vidět, tak najednou prostě nic nevidíme okolo nás, takže je asi slepá ta chobotnice, já nevím. Jdeme na vlka. Tak. A najednou vidíte, jsme vlka, už prostě vidíme, takže ta chobotnice je asi oslepená. Asi se tak už narodila. Ale jsou tak všechny, dá? Jakoukoliv si spavnete, tak prostě vždycky nevidíte. Teďkon tady pan rameňák. Tak, já se zapředu. Nějaký selfie. Čest. Další je tu pan vesničan. Mistr Mnich, ruce furt do mnicha, nikdy se nezasměje, Kostě, než se přeměníme, tak se připravím další vajce, které jsme ještě neměli, Jas, to je týpek, já jsem ho vyhodil, Jas, a ty zelený furt, slizovní furt za mnou chodí, jak kdyby byl jejich táta adoptivní, zombie pigman, myslím, že jdou úplně všechny, kromě Endermana, nebo ten tak jde, ale toho musíte zabít a znáte. Zabíjel jsem tady ocelota 6 let, tak ještě tady budu zabít Endermana, tady se furt teleportuje, ne? A zabijem si čarodějku ještě. To bylo všechno. Tak, teď jsme Kostě. Kostě, sičák. Takhle se to ukážeme jenom ve zkratce, rychlovka, prostě znáte to. A pavouk. Samozřejmě, potom až si to vystáhnete, tu modifikaci, tak určitě vás to třeba bude bavit víc. Jakoby, neříkám, že mě to nebaví, baví mě to, ale já prostě to nehraju jakoby moc a čili jako je to zajímavý, že existuje modifikace takovýhle, jako je to hezký, ale moc to pro mě není, protože já to moc nehraju. Sice to rád natočím, takhle vyzkouším, ale jako, abych to nějak hrál pravidelně, to ne. Potáhneme tady toho Valibuka. Já se transformuju do svého, protože se tady budu plazit jako ocas. Ne, takhle. Čus bráško, jsi skoro stejný jako zelený, to si nevšímej, nechci být rasista, takže budeš, takže vyberu úplně takovýho prostě, jaký seš. No, pavoučka, ten nám kouká chudák, neví co ho čeká, jestli to měl trefit, tak. A rybenka, no, ta zase bude zdrát, co, svíňa? A dobrý, zabili jsme ji? Jo. Tak. Pak je tu. Pták ohnívák! Už tu není. No a pak je tu čarodějka, která se zmrazila sama sebe. Protože proč sakra ne, někdo na nás utočí, tak se zmrazíte. Já si myslím, že ani ten meč už nebudeme potřebovat, akorát si nastavíme čas, protože... Jak se to dělá? Ty mě set nula? Asi. A nebo... Že by jedna? Já už nevím. No, to je spíš, jak kdyby to zatáhlo. Co 12? To je ještě horší, necháme tam tu nulu tam necháme radši, tak, sice není úplně odpoledne asi, ale to je OK. Změníme se teda na ty poslední, co nám chybí, a to je Jas. Budeme lítat, protože ten lítá přece. Je tak obrovský, že tak, si takhle vydává zvuky. Potom zombie, s tím přistaneme už. Tak, jsme nový zombie, selfie. Tak, potom zombie pigment, to je chudák, napůl prase, napůl zombie, chudák. Pak je tu jiskní pavouk, ten dokáže, když někoho bouchnem, tak ho to otráví. A
postupně chcípne, pak je tu rybenka, nebo rybenka, rybenka myslím, že? Nikdy jsem to neměl rád, vždycky jsem šel a z kamenu na mě vyběhla svíně jedna, neměl jsem rád. Pak anglicky blaze, český ohnivák. A pak je tu čarodějnice. Nedávno byly čarodějnice 30. do všechny vítě, takže si myslím, že je to dobré téma a s touto čarodějnice se s váma dneska i rozloučí. Tak. Vyletíme si zlomený krk. Tak. A tohle bude asi všechno do tohohle videa. Vyzkoušejte si tu modifikaci, jmenuje se Morph. Možná ještě se jmenuje Morph Fox, já už nevím. Já prostě Morph tomu říkám. A je to hodně dobrá modifikace, takhle si s tím prostě můžete vyhrát, ale uvidíte, jak vás to bude bavit. Tak jo, zkusíte si modifikaci, jmenuje se Morph, nebo Morphox, to je jedno, a ještě si ji zkuste, je zábavná. Tak jo, uvidíme se zase u dalšího videa a budu se na vás těšit. Tak se mějte hezky a čus.